Takže zdravím, dobré dopo, dneska jsem se schýlil tomu nejdušímu a to je to, že zahrát Roblox. Jo, dneska si zadáme jako správný chlapy, zadáme si Dress to Impress. Možná zkusíme ještě něco jiného, tak zatím zkusíme si dát tady jedno kolo, udělám takový menší zkoušku, jak tady vlastně funguje, že já vůbec nevím kámo, jo. Čele, co je tady? Vlasy. Teďka téma je graduation, takže to čtu dobře. Což je jakoby, to říct, když jako vystudujete po své maturitě, jdete si pro ten diplom, tak to je ono, jo, takže budeme holka nebo kluk? Jsem kurva holka, nemůžu být jako třeba kluk, asi ne, co. Hele, budeme muset teďka, prostě jak to hezky udělat, už nemám moc času, takže hele, graduation, prostě dáme si tohle. Takový hezký jako vlasy, tohle je takový růžový. No to je hezká barva kámo, to je hezká barva. Tak jo, to jsou nějaký kojiny tady. Můžeme chodit. Tak, nějaký šaty. Nějaký, to jsou halloweenský šaty kámo, to jsem úplně nelíbí tohle. Jako hele, musíme si něco kámo slušného si musíme dát. Prostě, přeště si vezmu chlapa kámo. Ale, ne, budem žena, sednu na to, budu žena. Hele, možná bych si vzal tohle. Jdi to necháme. Co tady? To VIP, ježiš. Dáme si sem, budeme, dáme si trošičku opálenější, no, tohle je hezký. Kámo, furt, mám mačkat SC, kámo. Mám chuť, kámo, mačkat. Jestli to jde pryč, kámo, odsaď. Jestli pryč, odsaď. Haló. Halo. Takhle asi můžu dát jako tohle, to ne, kámo. Můžu pryč? Halo. Se jde pryč, kámo. A, už. Dobrý. Co si vezmeme? Náušnice. Tady jsou hezký ty bílý. Taštičku si vezmeme. Jo, taky hezký tyhleta. Taky náhrdelník, třeba tenhle. No, dáme se takhle hezky dodužovat, že nám hezky ladí. To je trošku moc růžová. Co tohleto? Tak, teďka budeme pro to hlavní, pro oblečení. Si dáme. Dáme si mini sukničku? Ne, to je moc takový divný. Mini suknička. Kámo, jo, to je dobrý, kámo. To je hezký. Jo. A tak. Možná bych to nechal jako bílý. Možná bych to nechal. Dáme si i tohle. Jo, ta růžová tam sedí krásně. A klidně by si dali tohle, aby se to vůbec nebál. Jo, to je ono. To je tohle. Jo, to je ono. Borci. Hej, tak. Teďka kam, pokud mi někdo, kam pokud neskočíme první. Tak ti říkám, že to je moje... Aha. Pryč. Tak. Já, kamo, kde s tím jdu pryč. Říti, tak. Kde je oblečej? Kam vybrám... bez toho fakt na nic. Kde si razit udělat obličej, abych měl prostě. Měl, nevím. Kde je obličej? Tady asi to. Tady je obličej. Co? Jo, kámo. Hej, tak ale na první dobrou, co ti je? Tak jo. No hotovo, ne? Já si myslím. Jo, no, boty. Tyhle boty, kámo. Když, kámo, se zbudá takhle. Jako vypadá jako ruska kámo, a to ne. Kdyby, ne, to je neslušný, kdyby taky dávat, ne. ne. Jaký hezký boty musíme kam někde ukrást, ale vůbec nevím kde. Třeba jenom 50 sekund kámo. Borci, tak já nevím. Kde jsou boty? Nikde nejsou boty kámo. Ty sám. Já nevypadám vůbec špatně, ale nemám ty boty, kámo. Hej. To je jenom oblečení. Kde jsou boty? Kde jsou boty, kámo? Kde jsou nějaké boty? To je tohle, kámo, to nechci. Já se to dá pryč. Tady? Ne. To dává pryč. To nechci, kámo. To dám pryč. Tady? Ne. To dám pryč, kámo. Tady? Tady. Tohle. Pryč. Pryč, aby si dělal
kydla, ty decetní, jo. Kdyby se takhle řekl růžový, by se to normálně nebal vůbec. Nevadí. Kdo to nestihli, ale kámo, pokud budeme první, tak ti říkám, že to je podplacený, kámo. Tohle to je tak jako na první den školy, jo. Ale kámo, na to... Kámo, dal bych tomu třeba... Víte, co budeme prostě taktizovat, jako prostě jenom trošku taktizovat, dáme prostě sedíčko, jo. Prostě čau, jako jo, nezajímá mě to, prostě sedíčko. Tak, jdeme mi už konečně. Ty vole. Je smutná. Kámo, tohle jí zkazilo všechno. Je smutná. Asi měla špatný vysvětšení. A jim, co tam je? I'm very sad. Je smutný, no. Tak to mi je líto, no, ale jako, kámo, nehraj na city, kámo. Prostě... Hra na city boreně prostě a to se nedělá, jo, takže to, to nevypadá vůbec špatně, ale prostě furt to není ono, come on, ne, to je prostě, ne. Půj prostě máš hvězdičku, víc jich nebo se nedala, no. Prostě já si myslím, že to je, špatný, come on, moc špatný. Tak co teď, už jdu já, pozor na to. No hala, koukejte na ní, to jsou já, tohleto. To jsou já vůbec nic tady dělám, kámo. Chci to jako předvíst. To je třeba jako strašný, kámo. Já nevím, pokud by se toto někdo vzal na to, kámo, tak fuj. Kámo, tohoto se je úplně divný, kámo, celý do černa a modrá je strašně divná kombinace, kámo, na toto téma, to jako by jo. Takže, prostě myslíte, prostě věděte, co je ten styl, jo. Je to nějaká mažoretka nebo, ani nemám boty, kámo. Si brně ani nemám boty, tady nějaký fotoaparát, vole. Má něco v ruce, kámo. Ne. Prostě, max vězdičku, víc jich prostě nedal, jo. Prostě, Co, kámo, kupuji vyhnout kam, tak je to podplacený. Co třetí? Co je, hoši? Co je? Na první pokus jsme třetí, kámo. Racháči Tome, my jsme to dokázali, vyšlo to! Co je, borci? Co je? Ty krávo. No tak to jo, kámo. My jsme byli první, je to podplacený, my jsme být tady, jo. Jako to tam měl být náš stupínek. Jako to tam mohla vyhrát, kámo. Když, to je podivný. Kámo. Podplacení tohoto všechno, kámo. Podplacení strašně, ale kámo, neříkejte, že tohleto prostě byste si nevzali na toho, kámo. Tohleto prostě moje spolužečky takhle by kam přesně šly prostě, jo. Takže si tak. Favorite item. Aha. No tak to nevím, kámo. Združ se. Favorite item. Kamu netuším. Hej. Netuším. Favorite item. Víte co, podáme prostě za britské gang, kámo, prostě. Že má se vidět jako chlap, kámo. Jako chlap. Jo, jako chlap. Yes. Prostě vezme bundu. Prostě jde černá. Černá prostě. Máme černou. Černou chci, kámo, černou. Hlu. Může být prostě černá. Třeba jako. Co tady jako měním, vole, tady nic neměním, kámo. Joha. Čekaj, černá. No, já to možná dám tu modrou, kámo, ta modrá není špatná. Já se dám tu růžovou, kámo. To je strašný, kámo. Prostě budeme za britský gang, kámo. Tak. A... Yes, to je ono. Prostě kam slyším myslení holčičí věci, vole. Dneskem. Takže jo, kámo. Čekaj, já jsem nějaký docela chlapskýho, kámo, pořádnýho, vole. To je jenom ženský, vole. Vole, tady aby jediný chlap, kámo. Tak na to sedu, tak si teda chlap nebudu, kámo, protože tady prostě není nic chlapskýho, kámo, tady prostě máš jenom tohle. To je všechno. Budu žena.
Dětská vůbec něco uděláme. Prostě si dáme budičku takovouhle hezkou, dáme si tohleto hezkýho. Jo, dáme si potičky hezký. Jo, co budeme dát teďka na city, jo. Dáme si co takovýhle brýlišky. Taká dobrá učitelka, vole. To nechám, to je strašný. S tím brýlička musím a brýlama. Tam od důchodce, vole. My si uděláme, prostě si zahráme na city, jo, prostě budeme. Jo. Tak ty vlasy tam asi dát asi nebudeme. Jsem teďka zjistil. Váky vlasy bych tam mohl dát, ale to takovýhle něco. Tohle mám moc vlasů teďka. Počkej, pryč, pryč. A, pryč. Tady ty vlasy pryč. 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 Tak. No je to taky zabugovaný, ale to je jedno. Takhle se budeme teda bondýna špinavá, to je jedno. Čardy, dáme si nějaký hezký obličej. Co se sem hledat? Tohle. Jo, tak kámo, úplně krásně sedí na blondýnku, kámo. Ježišmarja. Proč teďka se to vymyslel? Hej, co máme? Kámo, mě cítím, že nejsem kámo stylista normálně. Takhle trošku na city zahrajeme. Jo, kámo, tak ty brýle, ale... Kámo, neříkejte, že to není dobrý, kámo. Ježišmarja. Teďka jsem se tady mě našel. Ty krávo, borci, tak hej, co vám je? Co je? Kámo. Že bych si na tohoto mohl dát. Už tady mě prdeli, kámo. To je jedno. Nechám to tam, protože prostě proč ne, kámo. Ty kámo, ty boty jsou skvělý. Teďka bych si měl něco dolů, kámo. Co jsem tam dolů? Krátká sukně bude dobrá. Jako, není špatná, ale není to ono. Chci něco trošku jako jinýho. Třeba tohle. Jo, kámo, to není vůbec špatný, tak já prostě do školy. No, šitáme do bílý. Ty prostě budou bílý. Halo. Ty to vlastně budou furt džíny, co? Takže jako moc do bílý to nebude. A to by šlo, ne, tohle. Šlo tohle, ten odstín by šel spíš do růžový. To je ten, kolik, to je jedno. Tohle by si bude růžovej, to je jedno. Ale víc svítivě růžovej, teda. Bude. Nebo no. Tak. Máme hotovo, ne? Myslím, že toto není vůbec dobrý, kámo. Takže tam je schovanou to, aby nikdo nekoukal na řeď. Nekoukal. To je ono. Čekaj, já tam přes ten drink vůbec nic nevidím. Ale... je to jedno. Taky náušnice bych se mohl říct, co tyhle ty. A tak jo. Tak, můj favorite item prostě bude tohle ten... tohle. Jo. A máme hotovo si myslím. Co za to říkáte, borci? Já si myslím, že kámo, pokud doby kámo ten z toho dochodil, mi říkejte mi. Já kámo, vždycky. Vždycky bys s ní kámo byl. Ne. Hele, zkusíme, co se tady stane. Fuj, kámo. Burině, kámo. Fuuu. Kámo, toto kdyby se kámo zjevilo před mým barákem, kámo, tak já říkám, že odcházím, kámo. Fuj. Kámo, to je fakt strašidelný, kámo. Kámo, to je husinu, kámo, tady. Co jako ten item, kámo, třeba. Jako. Není to ono, kámo, prostě lidi neví, co hezký, jo. Protože prostě toto není prostě hezký, jo. Toto prostě, kámo, tady s tím bych prostě nechodil, kámo. To je prostě také emo grill, kámo, to fakt nechci, kámo, jo. Takže musíte někoho... To vypadá třeba jako normální žena, někde jako vysoce postavená, někde u FBI, kámo. Nevím proč, tak to připadá, můj názor, borci. Ale prostě taky zase bych se víc hezdičkových prostě nedal, jo. Jako, není to ono, jo. To je kámo, brně prostě letí. Co to je to? Fuj, kámo. Fuj. Kámo, celoružová, ten, jak se to jmenuje? Mořská, ne. Mořská pana? Jo, pana. Mořská pana, kámo. Fuj. Xenomilek, kámo, kdyby byl pod vodou. Co to je, kámo? Musa, bude se bílej jak to, kámo. Vlastně jakože clown, to nevidím přesto.
Co napsal borec? Captain Candy. No. Jo. To jsem já! Borci! Co je? Ty krávo. Hej, tak ale co je? Koukám tam něco takhle. Jump, kámo. Po 360 spin, kámo. Wow! Borci, tak teďka musíme vyhrát, hej. Fuj. Fuj, kámo. Tak kráva, kámo. Mám piano. Fuj. Kámo, Borině vypadá, jak něco, co taky nechce potkat, kámo, ve tři, ano. Někde, kámo, v mojí místnosti, kámo. Fuj. Bych se lek, kámo. Vypadá jak kráva, vole. Ježišmarja. No, tak to ne. Jako kráva myslím, jako to zvíře, jo. Jako barbína, nebo jako co? Co je? To takem jako cute, ale ten obličej tím asi sedí, kámo. Ten obličej není ono. Ale dám jí dvě zíčky. Takže já si myslím, že to asi vyhraje. Cože? Mou... Code item, btf. Nevím. Že bude někam úplně mimo. Anime... Cože seš? Anime white? Tak to asi ne, no. Tak to asi jako úplně není item, kámo. To je jako by možná tak jak venet. Jako barva možná tak maximálně, ale to podle mě taky nebude, kámo, to podle mě nebude nic, jakoby. Hele, pozor, pojď, kámo! Jdi, je to podplacený, je to podplacený. Jako, jak jsem skončil, jsem byl. Poslední! Cože? Tak čau, kluci. My jsme u dalšího videjka, zatím, čau.